Dnešní video je podpořil největší prodejnou rybářský potřeb na Slovácku rybářským obchodem Fishmax, který se specializuje na prodej rybářských potřeb, má více než 10 000 různých produktů skladem, v e-shopu naleznete zboží přehledně uspořádané ve svých kategoriích, skrze které lze produkty filtrovat a procházet. Obchod Fishmax také nabízí zajímavý věrnostní program a slevy na e-shopu. Ahoj, zdravím vás všichni, vítám vás u nového videa, děkuji, že se díváte na moje video. Dneska jsem vyrazil tady na svůj oblíbený svazový revír, jsem tady po dost dlouhé době a dost mě překvapilo hned na první pohled, že na to, že je půlka září, tak je extrémně zelená voda, což tady jakoby vždycky bývalo a bývalo to přes léto. A jelikož bylo, vám takhle ukážu, jelikož bylo léto, bych řekl za mě docela deštivý, tak přesto je tady dost fakt zelená voda, takže jsem vůbec zvědavý, jak to dneska půjde, ale rozhodl jsem se, po dlouhé době jsem chtěl udělat nějaký test a dostalo se ke mně takový trochu zvláštní krmení a nástrahy, který bych dneska chtěl vyzkoušet a jsem na to zvědavý, jestli se na to vůbec dá něco chytit. Dneska budu kompletně chytat na produkty od firmy MicBites. Dostalo se mě tady takovýhle krmení, který, jak vidíte, tak má modrou barvu. No, je to feedrový krmení. A jsem strašně zvědavý, jestli to prostě dneska to bude o tom, že budu zkoušet takovýhle, za mě spíš bych řekl, že to můžou být lákadla pro lidi, jo, už jenom tou barvou. Takže budu dneska chytat tady na to modrý krmení, bude to takový test, jestli je to prostě lákadlo jenom pro rybáře, nebo jestli na to se fakt dá něco chytit. Jo, aby to nebylo všechno, tak jsem si k tomu pořídil, ještě nevím přesně, jak to mám nazvat, ale nazval bych to prostě asi nějaká prostě imitace červu. Jsou to červy v dipu, já mám tady dvě příchutě, takhle růžový jahodu a oranžový med. Má to být jakoby prostě napodobeně na červu, je takový falešný červy. Já sám jsem zvědavý, jestli se na to dá něco chytit, já to nechci vůbec nějak hanit, nikdy jsem to ještě neskoušel, takže prostě dneska chci to vyzkoušet, kdy budu na prut prostě dávat to modrý krmení a k tomu budu zkoušet tady ty napodobeniny červů v dipu, jo, jahoda, med. Jo, takhle to vypadá zblízka, jsou to takový larvy malý, že uvidíme, jak to bude vůbec napíchnout na háček. Jsem se na to zvědavý, jinak je to teda o dost dražší než obyčejný červy, protože tady ten jeden klímek stojí 89 korun. Jo. To krmení to nevím přesně kolik stálo, ale myslím, že to bylo něco 150 nebo nějak tak, je to kilový balení. Takže já si to jdu připravit a že jako první, tak si připravím to krmení. Jo, já jsem se s tím ještě nikdy nesetkal, nikdy jsem to právě neviděl, takže mě to v obchodě prostě zaujalo, že takhle prostě modrá barva. Jo, jestli máte nějakou zkušenost, ať už na takovýhle krmení, nebo na ty červy v dipu, napište to dolů do komentářů, jak se vám na to třeba dařilo, jaký na to máte úspěchy. Já budu jen rád se poučím, říkal. Já to nechci začátek prostě nějak hanit nebo tak. Dneska jsem tady od toho, abych to otestoval, vyzkoušel to, jestli se na to fakt dá něco chytit, nebo jestli jenom to nějaká prostě lákadlo pro rybáře, jo, že to prostě krásně vypadá, že to prostě je modrý, svítivý, všechno možný. Takže uvidíme, jestli je to jenom lákadlo, nebo to fakt funguje. Jo, ona ta modrá barva není až tak jakoby prostě něco úplně bizarního nebo tak, protože používají se třeba i boilísy nebo popky v podobných barvách. Ono je potřeba si uvědomit, že vlastně kapr, když se budeme bavit o kaprech, tady to je teda feedrový krmení, takže to není jenom pro kapry, ale je to teda carp feeder, takže by to mělo být zaměřený spíš asi na ty kaprovité ryby. Tady přesně jsem se na to moc nedočet, že tady zezadu mají napsaný jenom nějaký, prostě ne o tomhle krmení, ale prostě celkově dohromady o své značce. Takže ta modrá barva, ten kapr vidí vlastně ne jak my, takhle tu barvu, ale vidí takový podtóny těch barev. Jo, takže perfektně právě třeba vidí takovouhle barvu růžovou, to vidí určitě perfektně, jo, jako se používají právě třeba barvy těch popek, když chytáme na pop-up boilies, ať už je to růžová, jo, fluožlutá nebo bílá, tak to vidí docela dost dobře v té vodě. U té modré je to trochu sporný, protože tam záleží strašně na, jakoby na místě, kde chytáme, na podkladu té dané vody, kde chytáme, jaký je to dno,
protože ta modrá pro toho kapra může být na dně hodně splývavá s tím daným prostředím. Jo, třeba chytáme na černém bahně, tak vím, že co jsem viděl nějaký videa a tak, tak ta modrá na tom dně hodně splývá a je v podstatě taková až do černa. Jo, viděl jsem prostě takový modrý bojlísy, velice podobné barvy jako je tohle a bylo to na dně až úplně do černa a nebylo to skoro vidět. Takže zase u toho krmení nám zase tak nevadí, protože normálně klasicky používáme tmavý krmení, třeba já používám hodně z jara. Ale tak uvidíme, já si to teď namíchám. A v čem bude spočívat dnešní test, tak jsem se rozhodl, že budu používat dvě rybovolné techniky. Jedna z nich bude na feeder, abych to vyzkoušel, kde prostě budu používat úplně jednoduchou montáž, si ukážeme. A druhou úplnou klasiku, kde prostě budu chytat na položenou, jo, s krmítkem. Dám tam jeden návazec, prostě háček. Bude to prostě natěžko a švihnu to tam na ty červíky, jo, na jeden třeba na feeder. Na feederový prud dám tady ty růžový, na ten druhý dám oranžový, pak to můžeme nějak kombinovat, uvidíme, jestli na to vůbec něco chytneme, co to bude dělat. Jak jsem říkal, je tady dneska docela dost zelená voda, ani to ta voda docela jako i zapáchá, takže uvidíme, jestli to vůbec bude fungovat. A pokud ano, tak se nechám rád překvapit. Jinak ještě na začátek určitě nezapomeňte lajkovat tohle video, sdílet, dát dole pod videem odběr. Budu je velice rád. Já si to krmení teď namíchám, nebudu ho ani za začátku asi míchat moc. První věc, kterou bych pochválil Frum Big Mites, takže mají uzavíratelný pytlík, což je za mě prostě úplně super a měli by to dneska dělat úplně všichni, jo, že se vám to pak můžete krásně si uchovat na další vycházky, pokud nespotřebujete celý. Tak jsem se do toho dostal. To krmení teda extrémně česnekový, musím říct, že je to fakt reálná vůně česneku, to určitě musím chválit, na první pohled. Je to hodně zhrubozrný krmení, a možná až trochu bych řekl na ten feeder až trochu moc. Mám radši na ten feeder trochu jemnější, že tady má to být jakoby feederový krmení, jo, tak proto to říkám. Já musím říct, že nikdy jsem se nesetkal až takhle fakt přesvědčivou reálnou vůní česneku, jako prostě u klasického česneku, co se používá normálně na jídlo. Tak tady to je fakt hodně reálná vůně, je to hodně silný. Takže nebudu toho asi ani dělat nějaký velký zákrm. Koukám, že tam jsou i nějaký pelety v tom rozdrcený. Je to hodně hrubý krmení, jak jsem říkal. Ale většinou právě když jsem třeba měl nějaký kuličky nebo nějaký bojlí česnekový, tak je to taková jako jo, je to česnek, ale takový trochu jiný. Tady to je fakt úplně doslova reálný česnek, jak když prostě doma vezmete česnek, jo, a rozkrojíte ho a čuhnete si k tomu, tak takhle úplně přesně stejně to voní. Je to zatím takový první plus tohle krmení. Já si tady nasypu půlku toho pytlíku. Přidá voda, jenom trochu, už to není takový, trochu to stmavlo, jak vám ukážu i zblízka, ale co ještě víc, tak víc rozvonil ten česnek, musím říct, že to je tak strašně silný, jo, že mě budou teda po dnešku strašně smrdět ruce tím česnekem, to krmení bych klidně nazval Drákulova smrt, protože to je fakt strašný, vůbec nevím, tohleto, když ta ryba sežere, tak ji zase musí úplně roztrhat, prostě nevím, to není možný, tak je to strašně česnek, úplně silný, jo, oni to na dálku prostě. Takže uvidíme, co to vůbec v té vodě udělá. Jinak co se týká toho krmení, tak jako když pominu tu barvu, tak silná vůně, určitě plus. Je tam spousta nějakých pšenice, tady vidím kukuřice i nějaký prostě takový peletky. Řekl bych, že to jsou nějaký řepkový. Krmení jsem si rozmíchal, hezky to drží. Úplně jsem ho nepřevlhčil. Nechám to teď ještě trochu odpočnout, pak to zase ještě dovlhčím, mezi tím si připravím montáže. A ty dva pruty, jak jsem říkal, jeden teda ten feederovej, druhý klasiku. A půjdu
to pomalu připravit. Je feederovou montáž mám už připravenou předchozí vycházky, to je úplná klasika. Teď si jenom tady v rychlosti navážu na ten druhý plud na položenou, co budu chytat. Jenom ještě jsem chtěl zmínit, tak minule se mě v nikdové videu ptal, jaký používám na feeder a takhle háčky od Kolmiku, který jsem tam jakoby zmiňoval. A zrovna tady dneska jsem si je dokupoval, takže je tady mám. Seženete normálně na třeba rybářských potřebách Fishmax, tam je normálně běžně mají. Jsou to tady ty háčky. Jo. Nuklear NK800, používám 12 a 14. On to pak ještě ukážu zblízka, takže to je jenom takhle, že se na to někdo ptal, tak tady ukazuju, jaký používám. Ty mám fakt osvědčení, je to za mě špička, prostě jaký nejlepší háčky si můžete koupit, protože jsou z pevného drátku. A i když jsou malý, tak prostě mám na to i velký ryby a vydrží fakt neskutečně, že ty používám na feeder a tak. Ale zpátky té montáži budu používat takovýhle malý krmítko, jo, 30 gramový, který si nablíknu na vlasec. Potom následuje malý korálek, který slouží jako stoper. Teď předělám rybovolný obratlík. Používám vždycky radši nějaký menší. Kavlíknu zpátky. Patrně dotáhnout, aby jsem si ten vlasec nepoškodil. Takhle je ta základní montáž, prostě průběžná, úplně to nejjednodušší, nepoužívám žádný složitosti, protože chci vyzkoušet hlavně to krmení a ty nástrahy, takže jo, mám tady 20 od damu jako návazcový vlasec, který budu používat. Takže to si odmotám, řekněme 20 cm, aby pak nechci ten návazec dělat nějak moc dlouhý. Jo, na jednom konci si udělám smyčku, aby jsem to vlastně předělal do toho obratlíku. Tady že používám 20, což je trochu slabší vlasec, než mám ten kmenovej, tak radši používám tady tu možnost toho navázání, než abych to tam, že, než abych dělal ten samej uzel, jako jsem dělal tam, že se to párkrát umotá a provlíkne, protože ten vlasec, jak je slabší, tak je víc náchylný k tomu, aby se nám při tom dotahování toho uzlu prostě poškodil. A je to pak to nejčastější místo, kde vám to ta ryba může utrhnout. Takže já udělám takhle smyčku, která je jistá, že to prostě vydrží. Jo, teď si odměřím, kolik potřebuju na ten návazec. Asi trochu ještě víc, že budu předělávat háček. A teď jednoduše tu smyčku provlíknu tím obratlíkem. A tím se mi tam takhle provlíknu obratlíkem. To očko, co mám na konci. Druhý konec vlasce, kde si můžu už přidělat háček, já přidám až nakonec, aby se mě to líp dělalo, tak to provlíknu tou smyčkou, kterou jsme si udělali na tom návazci, jo, a mám přidělaný krásně návazec a tohle prostě drží 100%. Jo, zvolím tady nějaký, co mám nějaký klasický prostě háček, prostě používám takhle na takovýhle montáže, který já teda moc často nechytám, ale tak používám klasický ovnery, který jsou prostě dostupný a jsou to taky kvalitní háčky. Teď si podle toho, jakou chci dílku toho návazce, tak si přidělám háček. Já jsem říkal, že to nechci moc dlouhý, že to přidělám zhruba tady do těch míst. Takže teď to rozdělám, jsem zvědavý, jak to bude vonět. Doufám, že to nebude taky tak hodně barvit jako to krmení. No, tady to už je taková jiná vůně, ne jako u toho krmení. Tady to je ta jahoda, tak to už je hodně umělá příchuť. Zkusím tady ty druhý medový. No a tady ty ani moc nevoněj, jsou taková nevýrazná vůně, slabá. To ty jahodový mají lepší vůni. Takže nevím, kolik jich mám na těch háček dávat, uvidíme. Zkusím tam dát, asi tak bych to udělal 3-4. Vůbec nevím, jak to bude napíchnout, tady na ten trochu větší háček. Jo, co to drží. Tady bych tam musel dát asi víc, aby to líp vypadalo.
tam asi 4. Takhle 4. A na ten feedový prut tam myslím, že budou stačit třeba i 3. Takže tam mám menší háček. Vypadá to velice zvláštně teda. Ale už jsem chytil ryby na cokoliv, na bombony, na cokoliv, takže fungovat to může. Dáme krmení. Takhle vypadá první sestava, která teď poletí do vody. Po 10 minutách, kdy nebyl vůbec záběr, tak přišel první kapřík. Má zhruba tak, řekl bych, 43-44 cm. Přišel na tu montáž napoloženou, na ty růžové červíky. Takže ho dopustit a budu tam zase poslat. Byla to pěkná jízda a jdem ho pustit zpátky. Teď jsem znovu přihazoval jeden prut a docela mě překvapilo, jak ty červíci nabopnaly, jo. Tady je takhle, jak jsou původně veliký. A teď jsou takhle, nevím, po 10 minutách ve vodě, zhruba tak dvakrát takový. Tak, mám tady dalšího kapříka, tentokrát přijel se na ty oranžové červíky na feeder. Tentokrát trochu větší, tak vám rychle ukážu a půjdu pustit zpátky. Takhle kapřík. Vždycky ten záběr přichází až po další době. Jakmile ty červíci teprve nabobtnají, tak teprve přichází vždycky záběr. Takže ho jdu pustit zpátky a to tam jdu poslat. Tak zhodnotil tenhle ten test, jak jsme zkoušeli to krmení, tak to krmení, mám tady,
tak to můžu říct, že to je fakt velice atraktivní, jakoby ta vůně, to aroma, jo, ta barva. Říkám, byl jsem tady zhruba nějaký 3 hodinky, jo, na 2 pruty, chytil jsem 4 kapříky. Obvykle tady prostě za tu dobu třeba se dá chytit těch kaprů i víc, jo, když je tam třeba na červy a klasický krmení a tak, že těch malých násaďáků je tady fakt spousta. Takže ale po jednej prostě zkušenosti tady s tím krmení se to nedá se tak hodnotit. Mě zajímalo, jestli se na to něco chytit dá, kdyby jsme nachytali, takže to asi nějak funguje. Jo. Jediný teda co, tak no, úplně modrý ruce, nevím jestli to, ani jestli to je vidět, ale když si je mám i umytý, tak mám úplně modrý, nejde ta barva vůbec dolů. Co se týká těch červů v dipu, tak tam mě velice překvapilo to, jak to vlastně působí v té vodě, že oni postupně nabobnají a vždycky ten záběr přicházel až třeba 10 minut po náhu i díl, až ty červíci prostě nabobnali. Jo. Tady jsem je zkoušel hodit do vody a jsou teda plavou, i když nabobnají, tak furt plavou. Takže oni jak, a co jsem chtěl právě zmínit u těch červíků, takový, co mě překvapilo a co se mě na tom líbí, takže oni jak nabobnají, tak jsou úplně pak takový gumový, jo. Takhle když teď vemu z té krabičky, tak jsou takový neohebný, ale jakmile oni nabobtnají, tak to je pak úplně prostě taková guma, jo, která je fakt velice pohyblivá. Takže si myslím, že třeba na řeku by mohli fakt dobře asi imitovat ty klasický živý červy, tím, jak by ten proud s tím hejbal s nima a pro tu rybu by to pak mohlo fakt působit jako živý červy. No, takhle na tu stojatou vodu to asi zase takový efekt nemá, protože to je, jak kdybych tam dal třeba v podstatě nějaký burizony nebo tak, co mají taky takový podobný tvar a v té vodě mě vlastně nabobtnaj. Ale víc se mě podařilo teda chytit na tyhle oranžový, což jsem na začátku videa bych si podle vůně bych si víc vsadil na tu jahodu, že to mě vonila líp, ale na to přišel jenom jeden kapřík. Na tyhle oranžový jsem chytil 3 kapříky. Byly to vlastně kapři prostě okolo 45 všichni. Jediný ještě bonus, který bych zmínil, jak už u těch červů, tak u toho krmení, že jsem se úplně vyvaroval záběru od cejnů, jo, nechyt jsem ani jednoho cejna, což na téhle vodě fakt vyvá velký množství cejnů, takže to je takový bonus, jo, že to selektovalo asi i trochu ty ryby, což tomu může to tak být, že většinou tady fakt se chytá těch cejnů prostě několik, je to i třeba složitý se prostě cejny dostat, ale dneska jsem říkal, neměl jsem ani jeden záběr od cejna, žádný se nepodařil. Jsem za to docela rád, že tady ty cejny jsou fakt malinký, jo. Tady bývají okolo 15-20 cm. Takže chodili na to jen ty kapříci. Za mě určitě tady s těma červíkama v dipu se v nějakým videu ještě setkáme dál. Určitě to vyzkouším ještě někdy. Jak vám děkuji, že jste si dívali na tohle video. Pokud jste, jak jsem říkal na začátku, pokud jste máte nějaké zkušenosti, napište do komentářů. Rád se o tom dozvím i víc, jak to třeba funguje vám, na jaké vodě, jo, jaký na to máte úspěchy. Děkuji, že jste si měl na tohle video a příště se uvidíme zase u Petru, zdar.